že se tady viděli minulý týden, jsme se loučili z tohle církví, tak nějak oficiálně, a tak vás dneska zdravím z Olomouce, když jsme tady přijeli. A já jsem moc rád, že tady můžu být, protože vím, že to je fakt milost. Já jsem tady vlastně ani nebyl ten první, kdo tady měl dneska kázat. Jsme si dělali dneska takovou legraci, jsem tady takový náhradník, ale věřím tomu, že Bůh není překvapen, a já jsem, když mě Michal zavolal, jestli bych tady dneska nechtěl kázat, tak já jsem řekl, no tak já sice nejsem připravený, ale Bůh připravený je. A s tím jsem teda do toho šel, a když mě potom Jirka zavolal, jaký teda má být téma kázání, tak jsem už to měl v srdci, a tak jsem mu řekl, napsal jsem mu SMSku. A tam jsem napsal, Bůh je láska. A teďka jsem se podíval na tu SMSku a jsem si říkal, aha, to vypadá tak banálně, strašně. Jo? A teďka jsem to ještě se snažil vylepšit, že jsem tam dal velký L, tak jsem napsal ještě, Bůh je láska, jako velký L, a to teda vypadalo ještě hůř. Ale já se těch banálních, jako takzvaně v uvozovkách témat vůbec nebojím, jo? Protože kážu dětem 20 let a tam člověk může jít hodně nadřejný v takových tématech, o kterých všichni víme. A mě potom pozbudilo, když chcete vyučovat nebo chcete něco se dozvědět o Boží lásce, tak je taková povinná epištola. Místo, já si začnu za chvilku sypat a se to dám jinak. Tak. A je to v 1. Janovi 2. kapitola. Jo, když jste teď u Boží lásce, tak Jan je jistota. Jo. On o sobě říkal, že byl ten učedník, který ho Ježíš nejvíc miloval. On byl ten, který při poslední večeři ležel v jeho náručí. Jo. Takže měl takový zvláštní místo a on to věděl. A to zvláštní místo je tady pro každýho z nás. Jo. To jenom on prostě se toho odvážil. Jo. A myslím, že každý mohl přijít, jo, i Petr, a nechat se obejmout od Ježíše, ale Jan to prostě udělal. No. Takže já jsem tady hnedka na začátku vlastně 2. kapitoly v 7. verši jsem četl. A to mě pozbudilo, že do toho teda fakt mám jít. Nepíšu vám, milovaní, žádné nové přikázání, ale to staré, které jste měli od počátku. Je to ono staré přikázání, to slovo, které jste slýchali od počátku. To, co vám píšu, je však zároveň nové přikázání, neboť se naplňuje v něm i ve vás. Takže některé věci můžou vypadat, že jsme je už slyšeli od počátku pořád. Jo? Bůh je láska, Bůh tě miluje, ale tady je napsané, že to je zároveň nový přikázání. Protože se dnes, teď naplňuje v něm a ve vás. A věřím tomu, že tohle to prostě potřebujeme, aby ty věci, na kterých stojí náš život, aby se naplňovaly v našem životě pořád dokola. Jo? A jaký je to přikázání? Když se podíváme do do 3. kapitoly, 23. verš. Tak, milovaní, jo, poslouchejte, jaký je to přikázání. Abychom věřili jménu jeho syna Ježíše Krista a milovali jedni druhé, jak nám přikázal. Kdo dodržuje jeho přikázání, zůstává v něm a on zas v něm. A jak můžeme vědět, že v nás zůstává podle ducha, kterého nám dal. Takže to přikázání. Kdybych se vás zeptal, jaký Ježíš nám dal přikázání, tak normálně byste asi řekli, budeme milovat Boha celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou silou a milovat svého blížního jako sebe sama. To je to, co Ježíš říkal. Ale apoštol Jan tady vlastně to trošku upravil, ale je to stejné přikázání, já vám to za chvilku ukážu. On říká, abychom věřili jménu jeho syna Ježíše Krista. To je to přikázání. Máme věřit
ve jméno jeho syna Ježíše Krista. A jaký je to jméno? Tak už někdo říká. To jméno je Ješua nebo Jehošua. Hamašia, to je jako Kristus, jako ten pomazaný, ale co to znamená, to Ješua? A vím, že to víte, to přece věříte v jeho jméno. Michal tady měl krásný kázání o božích jménech, prostě to boží jméno vyjadřuje to, jaký Bůh je. A když se podíváte na jméno Jehošua, tak je to Bůh zachránce nebo spasitel, Bůh, který zachraňuje, Bůh, který spasí. A máme to přikázání věřit v jeho jméno. A věřím tomu, že to není moc těžký. Tady to, jak to pokračuje, že máme věřit v jeho jméno, ve jméno Syna Ježíše Krista a milovat jedni druhé. Jo? A to vlastně, když věříme v Ježíše, v jeho jméno, tak potom to milování těch druhých, to už je prostě to ovoce, který je na to navázaný. Proto, když mluvím o tom, že máme věřit v Ježíše Krista, v Boha, který nás zachrání, tak to je evangelium, že jo? Já dneska mluvím o tom, že Bůh je láska a k tomu dodám, Bůh je dokonalá láska. A Ježíš je Bůh, který zachraňuje. A teďka dokonalá láska připravila dokonalý spasení. Ježíš nás zachránil, opravdu. Jo? Prostě není nic, co se může postavit mezi tebe a dokonalou boží lásku. A já vím, že to prostě všichni víte, ale je to tak. Já teďka vím úplně stoprocentně, že každý z nás je tady milovaný Bohem. Každý z nás je dokonale zachráněný, pokud jsme uvěřili v Krista. K tomu nemůže nikdo nic přidat, nikdy. Možná, že ve tvém životě je něco, kde máš jako nějaký ale. Jo? Prostě já řeknu, Bůh je dokonalá láska. A možná, že ty máš nějaký ale. Proč? Proč je tohle v mém životě? Bůh mě dokonale zachránil, já věřím v jeho jméno, ale proč to v tyhle oblasti není vidět? Žádný ale neexistuje. Vlastně v Ježíši Kristu je napsaný, že všechny zaslíbení jsou ano a amen. Dokonalá láska nám dala dokonalý spasení a teď právě v tuto chvíli je cesta volná pro každýho, aby se setkal s Bohem. V Kristu Ježíši každý z nás teďka se může stáhnout k Bohu a setkat se s dokonalou boží láskou. Vlastně to je realita. Jo? Toho se máme držet. Jo? To není starý přikázání, je nový přikázání, který se teď naplní. Teď se můžeš stáhnout k Bohu. A můžeš říct, ale já musím nejdřív odpustit. Samozřejmě. Jo? Já myslím, že ti to bude líp, když se setkáš s Bohem, ale... Možná říkáš, ale já musím nejdřív vyznat svoje hříchy. Jo, to boží slovo říká, ale já myslím, že ti to bude líp, když se setkáš s Bohem. Král David říkal ve 27. žalmu, myslím to je, jedinou věc jsem žádal od Hospodina, a o tu vždycky budu usilovat. A co to bylo? Abych přebýval v domě Hospodinově každý den. Abych spatřoval jeho krásu. To přikázání je lehký.
protože cesta je volná právě teď. A nejenom pro tebe, ale pro všechny lidi, co tady chodí po ulicích. Skrze Krista se Bůh usmířil s celým světem. Proč si myslíš, že má něco proti tobě? Bůh ti říká teď, neboj se. Stáhni se ke mně. Já bych teďka chtěl věnovat tady tu chvilku. Každý z vás může zavřít oči a setkat se s Bohem. Evangelium je pravda právě teď. Jenom můžeš zavřít oči a děkovat Bohu za to, co udělal už pro tebe. Dokonalá láska připravila dokonalý spasení pro každého z nás. Haleluja, Otče, Otče. Otče nebeský, věříme ve jméno tvého syna, Pane, že jsi nás dokonale zachránil. Že to je pravda v našich životech, ať se děje cokoliv, Pane. Že k tomu nemůžeme nic přidat ani z toho nic ubrat, Pane. Z tvojí dokonalé lásky, Pane. My přicházíme k tobě, Bože, protože víme, že ty jsi zaplatil plnou cenu za každého z nás skrze svoji krev. Ty jsi dokázal svoji lásku, Pane. Chválíme tvoje jméno, Ježíši. Ty jsi náš zachránce. Ty jsi původce a dokonavatel naší víry, Pane. My nemůžeme nic přidat k tomu, co ty jsi začal v našem životě dělat a ty to taky dokončíš, Bože. Já tě chválím za to, že právě teď se můžeme setkat s tebou, Bože. Haleluja, Otče. Díky, že nás miluje, že jsme tvoji milovaní, Pane. Že jsi nás nazval svými dětmi, Pane. Že nás přijímáš právě teď. Ne kvůli nám, Pane, ale kvůli té cestě, kterou ty jsi udělal, Pane. Která je dokonalá v tobě, Bože. Chválím tě za to, Bože. Je cesta volná. Že můžeme žít tvojí milostí skrze víru ve tvoje jméno, Ježíši. Že to je pravda právě teď, že to nebyla pravda jenom před lety, ale právě teď, Bože, se to naplňuje v našich životech, Pane. Že můžeme setkat s tvojí dokonalou láskou, která nás nesoudí, která nás přijímá, Pane, v tom milovaném. Děkuji ti, Bože, že ty jsi vylil svoji krev, Ježíši, za nás. Že jsi vstal z mrtvých, Pane, a že jsi zapečetil nás svým duchem, tím stejným duchem, který tě vzkřísil z mrtvých, Pane. Stejná moc vzkříšení funguje i v našich životech právě teď. A tě chválím, Bože, že můžeme na tebe uvrhnout, Pane, břemena. Že tvoje břímě je lehké, Pane, jenom věřit v to, že ty jsi dobrý Bůh, že nás miluješ, Pane. To se nikdy nezmění. Já tě chválím za to, Otče. Haleluja. Ono to vypadá, že bych chtěl skončit kázání, ale já teprve začnu, jestli teda dovolíte. Prostě Bůh je úplně na naší straně. Jo, to se nikdy nezměnilo. Možná, že naše okolnosti nás tlačí někam jinam, nebo
Jo, prostě žít s Bohem je jednoduchá věc, protože Bůh všechno zařídil. Ale okolnosti někdy jsou těžké, někdy život je těžký, ale Bůh je v tom s náma. Haleluja. A my se podíváme na Ježíše, protože to máme dělat. Jo? Jak on prožíval svůj život. Když se podíváme do Marka, do první kapitoly, Marek první kapitola. Už to hledám. Tak tady je o tom, jak hnedka na začátku, jak Jan ho pokřtil. Tak. Když vystupoval z vody Ježíš, ihned uviděl protržená nebesa a ducha sestupujícího na něj jako holubice. Je zajímavý, že tohle všechno se děje ve spojitosti vlastně se křtem, ve vodě a zároveň je tam Duch svatý přítomen, jako symbol, teda ta holubice, že? A z nebe zazněl hlas, ty jsi můj milovaný syn, kterého jsem si oblíbil. Prostě Ježíš prostě slyšel ten hlas, někteří lidi ho slyšeli taky tehdy, někteří slyšeli jenom nějaký hřmot nebo něco, nerozuměli tomu, ale tady zazněl jasný hlas Boží lásky. Jo? Ty jsi můj milovaný syn, kterého jsem si oblíbil. Prostě Ježíš, než vešel do služby, než vešel vlastně do toho nějakého duchovního boje a tak, tak přijal nejdřív to ujištění. A já myslím, že on to možná ani sám nepotřeboval, protože já věřím tomu, že to bylo v něm, protože on byl Boží syn už předtím a věděl to. A tady je napsané, že se stalo to znamení. Jo? A stalo se to kvůli nám. My potřebujeme úplně stejné ujištění. Předtím, než cokoliv budeš dělat pro Krista, předtím, než budeš čelit pokušením, tak potřebuješ tohle ujištění. Ujištění o Boží lásce. A já věřím tomu, že Ježíš tohle ujištění potřeboval a proto se taky hodně modlil. Je napsaný, že on se modlil třeba celou noc a hledal Boží vůli. On na tom byl úplně stejně jako my, jako ty a já. Předtím, než vybral učedníky, tak se modlil celou noc, je napsaný. Hledal Boží vůli. On hledal, ptal se Boha, koho mám teda vybrat. A Bůh mu řekl, vyber Jidáše. No, legrace. Ty jsi můj milovaný syn, kterého jsem si oblíbil. A Ježíš přijal to slovo. A je napsaný hnedka v dalším verši. Duch, jako Duch svatý, jo, já nevím, proč tady nepíšou Duch svatý, když je to Duch svatý. Duch svatý ho pak ihned vypudil na poušť. Jo, to nebyl ďábel. Jo. Duch svatý, který vlastně je to vyjádření Boží lásky. Jo. Vlastně je napsaný, že my jsme zapečetění v té Boží lásce skrze Ducha svatého. Potom poznáme, že jsme Boží děti, že Duch svatý v nás přebývá. Jo, ten stejný Duch svatý vyvedl Ježíše na poušť. A to není žádný příjemný místo. A je napsaný, že tam ho ďábel pokoušel. To je zvláštní. Prostě Duch svatý ho vyvedl někam, kde bylo hrozně a ďábel k němu mluvil. A někdy my se tak můžeme cítit taky. Jo? Tady je potom napsaný. Byl na poušti 40 dní a pokoušel ho Satan. Byl tam s divokou zvěří a sloužili mu andělé. Haleluja. Já když jsem uvěřil, tak vlastně já jsem poprvé otevřel Bibli. Já, možná, že už jste to slyšeli, já se pořád tak nějak opakuju, jo? Protože já jsem nic jiného s Bohem nezažil, než to, co říkám. Jo? Ale já jsem tehdy poprvé otevřel Bibli a nevěděl jsem vůbec, co mám číst. Tak jsem se podíval jako správný čtenář do obsahu. Jo? A tam jsem objevil knihu Přísloví. Jo? Protože nějaký paralipomeno a tak, to mě vůbec jsem nevěděl, co to. Jo? Ale knihu Přísloví, tak jsem si říkal, tak tomu budu rozumět. Jo? Raní ptáče, dál doskáče, všechno prostě to znám. Jo? Jsem byl úplně nedotčený, jo? Biblii.
A tak jsem otevřel Biblii a četl jsem přísloví. A v tu chvíli najednou jsem něco pochopil. Jo, tak jak Ježíš přijal to slovo, ty jsi můj milovaný syn, tak tam každá kapitola začíná synu můj, nebo můj synu. A já jsem se přesto nedokázal dostat. Já jsem četl ty kapitoly, ale kolikrát jsem se u toho zarazil. Protože Bůh něco dělal v mém životě. A jsem pochopil, že jsem Boží dítě. A jsem ten verš jsem přečetl a už jsem byl hotový. Jo? A jsem brečel před Bohem. A Bůh mě tehdy uzdravil, nemusel jsem jít do nemocnice. Haleluja. Zažil jsem úžasné věci. A když tady čtu, byl tam s divokou zvěří a sloužili mu andělé. Já jsem zažil takovou jako zvláštní věc, protože já jsem potom, co jsem uvěřil, tak jsem krátce na to přišel o práci. To je taky dobrý, že? Požehnání. A já jsem teda toho využil tak, že jsem byl teda na pracáku a já jsem si říkal, tak fajn, tak jsem si vždycky vzal Bibli a šel jsem do lesa někam. Jo? A tam jsem šel a uviděl jsem třeba stát do Daňku, tak jsem říkal, už jste slyšeli o Ježíši? Jelení na mě koukali, co tam na ně křičím. Jo? Já jsem jim tam kázal, že? Divoké zvěři. No a pak jsem došel k takovému jezírku jednou a tam jsem se četl Biblii hezky na břehu jezírka. Nikdo tam nebyl, protože všichni jsou v práci, že je dopoledne, já jsem byl bez práce. Tak jsem si četl hezky. Na jezírku plavali labutě, svítilo sluníčko. Četl jsem si v Biblii, modlil jsem se a usnul jsem. Jo? A pak, když jsem se probudil, tak jsem se podíval vedle sebe a ty labutě vedle mě ležely jako každá z jedné strany a spali takhle pod křídly. Měli ty hlavy, jo? Já jsem se teda bál pohnout, že to bylo takový okamžik, jsem se říkal, co to je. Pak jsem se nějak pohnul a labutě se odkolíbali za spryč, jo, ale to mě jenom připomnělo tady tohle, ta divoká zvěř. Prostě Bůh ti ukáže svoji lásku různýma způsobama, že jo. A je dobrý prostě zažívat Boží slovo, i když ho třeba ještě neznáš. To je taky zajímavá věc, jo. Tady je jasný, že to není potrava pro naši hlavu, jo. Bůh dal svůj zákon do našeho srdce. Tam už je všechno. No, někdy lidi jako zkoumají Biblii a mají špatné motivy. Jo? Oni prostě chcou na něco přijít. Chcou tomu rozumět. A to není jako zase tak nic moc špatného. Jako, já to chápu. Jo? Ale je, trošku lepší motivy jsou. Jo? Ty můžeš rozumět Biblii a tahat z ní poklady a nemusí to mít zase tak moc žádnou logiku. Jo? Když to tak řeknu. Jo, protože některé věci, které Ježíš dělal a které po nás chce, tak moc logický nejsou. Jo, je to prostě tak, že jo, Ježíš přišel za učedníkama a řekl, pojďte sam, za mnou. A oni tam seděli, spravovali sítě se svýma rodičema. Jako moc pěkný to od nich nebylo, že tam nechali rodiče s děravýma sítěma. Ale oni to udělali, protože se setkali s něčím, co nikdo jiný nemá. S dokonalou Boží láskou. A to je změnilo. Jo? Když Ježíš řekl, pojďte, oni se nerozmýšleli ani minutu a šli. Když Matouš seděl, chudák, strápený už životem na celnici, všichni mu nadávali. Tak taky šel za Ježíšem a napsal krásný evangelium. Sláva Pánu. Takže Ježíš byl na poušti, jo? A
A to se stane každému z nás. Ďábel nás pokouší, jo. Jo, je to špatný místo, není to moc požehnaný místo. A vám chci říct, že prostě nikdo z nás na té poušti nemusí zůstat. Protože ta cesta, jak jsem řekl na začátku, je volná. Skrze Krista. Každý z nás je tam někdy vedený, aby byla zkoušena ta naše víra v Boží dobrotu a lásku. Ježíš byl taky pokoušený, ale on to měl v sobě. Že jo? A my to máme v sobě, ale taky. Máme Ducha Božího. A když se podíváme, jo, je takový příklad v Biblii Izraelci na poušti. Jo, víte, že se tam motali 40 let. A nakonec, no ne nakonec, Bůh to řekl skoro hned, řekl, vy nevejdete do zaslíbené země. A je tam napsaný proč? V Novém zákoně je napsaný, že pro nevěru. Jo, ale ve Starém zákoně tam je napsaný, že oni vyšli z Egypta a potom se stala taková věc, jo, že čelili těm zkouškám. Ale nebyli zakořeněni v Boží lásce. Jo, oni neměli prostě to zjevení o tom, jaký je opravdu Bůh. Je napsaný, že oni na shromážděních tam chválili Boha. Ale potom je napsaný, že když přišli do těch svých stanů, tak tam brblali. Říkali, tady je to hrozný, proč tady jsme? Proč nás Bůh senka přivedl? A říkali, Bůh nás chce zabít. On nás nenávidí. A někdy je to tak i v církvi. Jo? Jsme na shromáždění a všem máváme a zdravíme se, ale potom přijdeme domů a tam brbláme. Jo? A dneska to nebylo nic moc, asi příště nepůjdu. Nebo... Prostě Bůh vidí naše srdce. Já neříkám, že takový jste, co jste tady. Kdybyste takový byli, tak tady nejste, že jo? Ale třeba je to pro někoho. Nemusíš zůstat na poušti. Nemusíš brblat doma ve svým stanu. To ti nepomůže. Ani Božímu dílu, ani to, co Bůh chce dělat ve tvém životě. A je cesta ven. Pro každého brblače. Jednak přestaň brblat a jednak... Udělej to, co jsme udělali tady na začátku. Vrať se k té svojí první lásce. Vzpomeň si na to, co Bůh pro tebe udělal. Vzpomeň si na to, jak se setkal s Ježíšem poprvé. Třeba. Řekni to někomu jako svědectví. Já teďka se seznamuju hodně s věřícíma na novém místě a jako pro mě je to jako takový normální se tam. Hele, a jak jsi uvěřil? A ty lidi většinou jako jsou rádi, když se jich zeptám. A já jsem taky rád, jo, protože to je požehnání na všechny strany. Ty lidi najednou začnou říkat věci, co zažili s Bohem, jak to bylo úžasné, když se s ním setkali poprvé. Je cesta ven z každé pouště. Jo. Prostě Boží láska, Duch Svatý tě tam uvedl, tak jako Ježíše. A zase tě vyvede ven. Když se necháš, že jo? Když tam budeš brblat, tak si můžeš brblat. A můžeš umřít na poušti. To se může stát. Ale není to Boží vůle. Nebrblej, vrát se k Boží lásce. Prostě Bůh říká, že máme se držet evangelia celý život. Nedovol žádný ale, aby vstoupilo mezi tebe a Boží lásku. Je to zbytečný. Bůh tě miluje, tečka. Ježíš zaplatil plnou cenu, tečka. Všechny zaslíbení jsou ano a amen, tečka. Boží slovo je pravda, nikdy se nezmění. Haleluja. A Boží slovo říká, že se máme radovat ve zkouškách. To je zvláštní, že? A jak to? Já jsem to nikdy nechápal, ale v poslední době jsem to pochopil velice dobře, že jsem nějakýma zkouškama procházel teď.
procházím. Ale opravdu se člověk může radovat v tom smyslu, že všechno to, co se děje, mě jenom ukázalo, že se nemá spoléhat na žádného člověka, na nikoho stvořeného, protože můj život je v Božích rukách. Úplně. V každém detailu. A to ti přinese takovou radost, takový zjevení, prostě dokonalá láska vyhání každý strach. Já vím, že to slyšíme pořád. Jo? Ale my se někdy bojíme tu dokonalou lásku zažít. Někteří lidi se bojí přijít k Bohu. Třeba bych ním mohl něco říct. Jenom jedna řekni, jenom ne Afrika, tam je hrozně. Jo? Prostě lidi mají různé představy. A proto Bůh říká pořád, neboj se. Neboj se. Bůh tě nesežere. Bůh tě stvořil k něčemu. A jenom v tom můžeš najít to pravý štěstí. Uspokojení, radost, pokoj. A budeš se radovat ve zkouškách. Prostě najednou to zažiješ. Haleluja. Prostě Bůh je úžasný. No. Takže brblání máme za sebou. Prosím vás, nebrblejte. Vy nejste tady na shromáždění, přijďte na shromáždění, protože ta Boží láska nemůže zůstat jenom u nás nikdy. Jo? Jestliže se setkáš s Bohem, jestliže pochopíš prostě, že opravdu Bůh se usmířil s celým světem i s tvým kolegou v práci, který ti šlape na paty nebo o tobě mluví blbě, špatně. Bůh miluje všechny lidi. Stejně jako nás. Ale my to víme, protože v Kristu Ježíši mám to přečtu. 1. Jan 5.20. Proč bych tady furt něco říkal, vy mě to stejně neuvěříte, když to nepřečtu tady z té knihy, že jo? Tak, 5.20. Ten 1. Jan je krásná epištola, jo? Fakt si to přečtíte nějak tak s Bohem, jo? Tak, on se tam pořád opakuje, to je zajímavý. Asi je to důležitý. Tak, 20. verš. A víme, jo, víme, že Boží syn přišel a dal nám schopnost znát pravého Boha, a tak jsme v něm, totiž v jeho synu Ježíši Kristu. On je ten pravý Bůh a věčný život. My víme, že Boží syn Ježíš Kristus nám dal tu schopnost, aby jsme poznali Boha. A skrze Krista může poznat Boha úplně každý. Každý. Já věřím tomu, že i Hitler mohl poznat Boha. Já nevím, proč všichni říkají takový příklady, ale mě nikdo horší, mě nikdy nenapadne. Ale je to tak. Ta cesta je volná, jak jsem řekl na začátku, pro každýho. Bůh je láska, dokonalá. Haleluja. A když poznáš Boha, tak se to pozná taky podle toho, jaký máš přístup k Božímu slovu. Jo? Jak jsem říkal, někteří lidi to čtou, aby si něco našli, nebo prostě jo, neví, jak je to s ním stvořením, tak prostě pořád hledají, jak to teda bylo, jestli to bylo 7 dní, nebo to bylo 7000 let, nebo já nevím, jo. A já se takovýma věcma moc nezabývám, bych řekl pravdu, jo. Mě to moc nebaví, ale když se mě někdo zeptá, tak většinou řeknu, že nevím. Ale můžu se zeptat Boha, jo, jestli mě to chce říct. Jo, manželka je ze mě trošku někdy na nervy, protože já jsem mi řekl, že Bůh mě řekl několikrát, jak umřu. Jo? Jako, on mě to řekl tak jako jenom tak, jo? Já jsem se na to ani neptal. Jo? A tak to prostě vím. Jo? A manželka říká, ale nás se to taky týká. Já jsem řekl, ne, jako co ti je do toho, jak já umřu. Jestli Bůh ti to chce říct, tak ať ti to řekne.
Já ti nemusím říkat všechno. Takže to je takový trošku náš rozkol, jo. Prostě si Bůh jí to chce říct, jo, to stejný apoštol Petr říkal. No tak mě si řekl, jak umřu, a co tady tenhle ten apoštol tady Jan? Myslím, že to bylo o něm, ne? O Janovi, jo. A Bůh mu řekl, co ti je po něm? Ty se starej o sebe. Jo, prostě Bůh ti zjevuje to, co chce, samozřejmě. Ale Boží slovo, to, jak ho čteš, jo, to prostě taky hodně říká o tom, jak jsi na tom s Bohem. Jo, někteří lidi tam vidí ty věci, jak Bůh prostě vyhladil národ, tak si říkají, aha, no jo, no, jasně. No jo, tak to je hrůza. Jo, ale oni nevidí prostě Ježíše v tom slově. Jo. Tam jsou takový poklady. Jo. Dokonce i tady z těch jako... A mně se líbí třeba žalmy. Jo. Prostě půlka žalmů je pro nás jako takový ty humanisty jako přijatelná. Tam se píše o ty milosti a Bůh je dobrý a tak. A potom najednou tam jsou prostě zahlaď všechny bezbožníky, pomstí mě, zabije. To jsou modlitby. A my si myslíme, jo, tak to bylo ve starém zákoně. Jo. To nebylo jenom ve starém zákoně. V novém zákoně se spoustu takových věcí děje taky. A apoštol Pavel, když tam mluvil nějaký černokněžník u nějakého krále, tak mu řekl, zmlkni, už nikdy nepromluvíš, lháři. To je požehnání jak hrom. A ten člověk zmlknul. Církev se modlila. A nějaký vladař tam seděl na trůnu a řekl něco. A oni říkali, o, to je hlas Boží. Přišel anděl a byl mrtvej. My vidíme v Biblii někdy jenom věci, které chceme vidět. Já teďka neříkám, protože to je jako výraz té Boží lásky. Protože Bůh je zároveň spravedlivý. Ale Bůh odpovídá na naše modlitby. Mně se líbí, to za chvilku budu číst, že můžeme růst v tom poznání Boha. Že to není tak, že jsme ho poznali nějak na začátku, ale je Boží vůle, aby jsme ho poznávali víc. No, my jsme poznali Boha na začátku nějakým způsobem, každý z nás, jsme se s ním setkali, s jeho láskou. A k tomu se můžeš vždycky vracet. Vždycky můžeš to přijít jako svědectví druhým, jak jsi se setkal s Bohem. A věřím tomu, že tě to vždycky tak osvěží. Jo, když svědčíme, je napsané až v Bibli, že oni zvítězili skrze moc svého svědectví. Každý z nás má svědectví, co zažil s Bohem. A nemusí to být jenom spasení, že jo. Ale co chci říct, že v tom můžeme růst. A v 2. Tesalonickým 1.3. Tesalonický, to byla taková církev, která byla asi hodně zkoušená. Se píše o nějakých utrpeních a tak. Ale tady jim apoštol Pavel píše. Bratři, musíme za vás stále děkovat Bohu. Jo, oni když si na ně vzpomněli, tak jenom říkali díky Bohu za ty křesťany, za ty věřící tam v Tesalonice. Je to jedině správné, neboť vaše víra úžasně roste. A teďka to je ta víra, o které mluvím, v Boží jméno. Jo, zase je to přikázání, že máme věřit v tu záchranu, máme věřit v Boží lásku, která byla prokázána na Ježíši Kristu. Jo? Vaše víra úžasně roste a všichni máte stále více lásky k druhým. A to je s tím spojený. Čím víc poznáš Boha, čím víc se s ním setkáš, tak tím víc miluješ druhý lidi. Když potkáš Boha a poznáš jeho štědrost, tak už nebudeš nikdy závidět druhým lidem. Že oni jsou taky požehnaní. Protože víš, že Bůh může požehnat všechny. Když poznáš Boha opravdu, tak potom je můžeš milovat jeho láskou. Je to prostě propojený. To není jako, že my se musíme snažit být hodní na druhý lidi. No, můžeš se snažit, ale to ovoce nebude takový, jaký předpokládáš. Jo, protože možná
že milovat lidi není to, jak si to představuješ. Možná je lepší jim říct pravdu. Že není v pořádku, tak jak žijou. Jan Křtitel to řekl. Myslím, že to neřekl, protože toho člověka neměl rád, toho vládce, že jo? Samozřejmě máme říkat věci v lásce. To je druhá věc. Ale to vychází z evangelia. Musíš pochopit, že Bůh je čas milosti. Že Bůh nesoudí teďka lidi. Nesoudí tebe. Každý může přijít k němu. Cesta je volná, úplně. Bůh jednal s každou překážkou, s hříchem, neodpuštěním, hořkostí, nemocí, svázaností. Ze vším jednal. Cesta je volná pro všechny. Každý může skrze Krista přijít k Bohu. Já nevím, jak to mám opakovat. Ale je to tak. A oni tady rostli v té lásce. Haleluja. Sami se s vámi v božích církvích chlubíme, vaší vytrvalosti a věrnosti ve všech pronásledováních, souženích, která snášíte. O tady dál se píše, to je důkazem, že při božím spravedlivém soudu, který přijde, budete uznáni za hodné božího království, pro něž právě trpíte. Bůh je spravedlivý, těm, kteří vás trápí, bude odplaceno trápením. Já, když mi někdo něco udělá, tak já se za něho většinou modlím. Jo? Prostě Bože, prosím tě, hlavně dnes sklízí to, co zasívá, protože to bude hrozný. Místo, abych chodil kolem a říkal, ten mě šlápl na palec. Spíš mi někdy vadí, že slyším, že mě třeba někdo pomlouvá, že jsem mu šlápl na palec. No, to se může stát, no, tak jsem člověk. No. Máme si odpouštět navzájem a to je zase možný jenom s Bohem. Tak Pán Ježíš se zjeví se svými mocnými anděli v ohnivém plamení, aby potrestal ty, kteří neuznávají Boha a nepřijímají evangelium našeho Pána Ježíše. Jejich trestem bude věčná záhuba v odloučení od Pána a od jeho úžasné moci. Ten soud přijde, ale ještě není tady. Teď je čas milosti. Každý může přijít. Každý může slyšet evangelium, když ho odmítne, tak je psaný, jak to s ním dopadne. Když ho přijme, tak stejně jako my budeme mít přístup k stejné lásce, k stejnému uzdravení, ke všemu, co Bůh pro něho má. V 2. Petrovi 3.18, a už budu končit. Že o boží lásce by se mohlo kázat jako furt. Tak, 2.18. Jsem tam, kde jsem. 2. Petr. Ty číslička jsou tak maličký. Tak. Kéž stále rostete v milosti a poznání našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Jemu buď sláva nyní i na věky. A s tím se s váma rozloučím. Prostě kéž stále rostete v poznání našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. To spasení není něco, co se stalo. To se děje dnes. Dneska je volná cesta pro tebe. A některé věci se ve tvém životě třeba ještě nestaly, ale když Bůh o nich mluvil do tvého života, tak skrze trpělivost každý z nás může dosáhnout zaslíbení. Nebrblejte na poušti. Vraťte se k první lásce. Věřte evangeliu, protože to je jediná věc. Jediná věc, která nás proveze až do vítězství. Haleluja. Ježíš zvítězil. A ty to můžeš přijmout vírou. Že to není jenom nějaká fráze, Ježíš to udělal, je dokonáno. Cena je zaplacená za každýho. Haleluja. Otče, my tě chválíme, Pane, za tvoji lásku, Pane, že jsi nám ji zjevil, Pane, v plnosti,
že můžeme přijímat, Pane, od tebe milost za milost, od slávy k slávě můžeme jít za tebou, Bože. Děkujeme ti, že jsme mohli dojít až sem, Pane, že tvoje moc vzkříšení pracuje v našich životech, Pane. Tě chválím, Bože, a se modlím, Pane, aby všechno, co skulhavělo, aby bylo zase obnoveno ve jménu Ježíše Krista. Všechna ale, které jsou v našich srdcích, které brání nám vyjít, Pane, k tobě, všechen strach, Pane, ať to padne v našich životech, ať přijmeme plnost, Pane, plnost tvojí lásky, Bože. Modlím se za to, aby jsme mohli přijmout plnost, protože cesta je volná k tobě, k trůnu milosti. My tě chválíme právě teď. Chválíme tě, Otče. Haleluja, za milost, Pane, za tvoji lásku, za odpuštění a přijetí, které máme v tobě, že můžeme být zváni tvými dětmi, Pane, ať se děje cokoliv, Bože. Haleluja, ty se staráš o nás, Pane. Haleluja, můžeme uvrhovat svoje starosti na tebe, Pane, všechny problémy, Bože, a očekávat, Bože, tvoje spasení právě teď, tvoji záchranu. Haleluja, závisíme na tobě, Pane. A chválíme tvoje jméno, Ježíši Kriste, protože ty jsi náš spasitel, ty jsi zachránce, Pane, ty jsi dokonal dílo spasení, dokonale jsme spasení v tobě, Pane, a chválíme tě za to, Bože. Sláva buď tobě na věky. Amen.